Dobrý večer. Dnešní hlavní téma pořadu live je jasné, protože vláda začala dělat kroky, které se v nějaké formě dotknou nás všech. Tedy ne, že by se ty kroky, které byly v minulých měsících činěny, nás nedotýkaly. Jenže teď to vypadá, že budou horší silnice nebo bezpečnost na ulicích, méně peněz na nemocnice, horší podmínky pro domovy seniorů, nebo možná méně peněz na kulturu nebo sport. Tak to je krátký výběr z toho, na co se musíme připravit. Poté, pokud vládě projde nápad odebrat peníze krajům a obcím a převést je na podporu OSVČ, tedy těch osob samostatně výdělečně činných a podnikatelů, drobných podnikatelů. A jeden by to možná byl ochotný ještě pochopit, kdyby alespoň obce a kraje měly možnost nějakou formou ovlivnit onu pomoc podnikatelům. Jenomže na jedné straně teď už víme, že celá ta slavná vládní pomoc, a teď budu možná příkrý, se pomalu, ale jistě blíží k jednomu velkému fiasku. To hovořím o těch programech COVID. COVID 1, COVID 2, COVID 3, COVID plus a já nevím, jak se všechny ty covidy jmenují. Problém je, že moc nefungují. A přímá pomoc podnikatelům nic moc. Takže téma je jasné, odpovídá tomu i dnešní složení hostů. Ve studiu je totiž již hejtman Královéhradeckého kraje, pan Jiří Štěpán. Dobrý večer, pane hejtmane. Dobrý večer. Místopředseda rozpočtového výboru poslanecké sněmovny Jan Hrnčíř z SPD. Dobrý večer, pane místopředsedo. Dobrý večer. No a tuhle sestavu uzavře už pomalu legendární starosta obce Velatice Jan Grolich z KDU ČSL. Dobrý večer, pane starosta. Dobrý večer. Tak, pánové, moc vám děkuju za to, že jste přijali pozvání a téma je jasné. Tolik diskutované odebrání peněz z krajských a potažmo obecních rozpočtů, jejich použití na podporu OSVČ a podnikatelů, tedy tu 25, a ten příslib vlády, že to jako nahradí, že to dostanete zpátky. A teď je tam velký otazník. Ano, ne, protože jsem se na to ptal ministryně Schillerové, tak ona říkala, no matematicky se to vyrovná, já tam žádný problém nevidím, pane hejtmane. Samozřejmě je potřeba pomoct nejen osobám samostatně výdělečně činným, ale všem. Zároveň ale, co je problém obcím a krajům, to bylo oznámeno, že o nějaké prachy přijdou a zároveň hypoteticky možná nějaké dostanou zpátky, ale pokud to je samozřejmě plus a minus, tak je to celková nula a pro nás bylo výhodnější, kdyby ty peníze šly přímo od státu na podnikatele, na osoby, které potřebují pomoc a zároveň kraje obce hospodařily s tím, co mají a tedy podporovali jsem ekonomiku z rozpočtu, který... Já to chápu a já jsem se na to ptal ministryně a ona mi říkala, že to je jako legislativní problém, že neví, proč trojčíte jako hejtmani a starostové, že to je jako legislativní problém, že to je jako kompenzace ze sdílených daní a že nic jiného finanční správa dělat nemůže. Pokud by to byla dotace těm podnikatelům, tak by to finanční správa dělat nemohla a dopadlo by to špatně. A že to teda takhle vymysleli a pak vám ty peníze vrátí a že trojčit nemáte. Jinými slovy, že to ze státního rozpočtu přímo nejde udělat. No. Jasně, technicky je to asi nejlepší řešení. Zároveň ale obcím a krom to bylo pouze oznámeno. A my, pokud máme vytvářet rozpočty a nějakým způsobem plánovat investice, tak potřebujeme vidět taky, s jakými příjmy můžeme počítat. A dneska v úzovkách pouze škrtáme, přemýšlíme, co kde neuděláme a co neproinvestujeme. A ten, no, já to docela chápu, když vám ty peníze na straně příjmu vypadnou a teď ministryně vám říká, že vám na straně příjmu přijdou, ale nějakou jinou formou. Je to jako tak? Můžete si... Případně, že přijdou ty peníze do krajského rozpočtu, to použít jak chcete, nebo to budete muset žádat a někdo na ministerstvu bude jako rozhodovat, jestli ten jo, ten ne, a ten je z ČSSD a ten nedostane a ten je z ANO, ten dostane, nebo promiňte, možná se ptám primitivně. My dneska neznáme ty podmínky, podle kterého ty peníze přijdou. Zároveň ale, pokud to budou peníze třeba přes státní fond dopravní infrastruktury, tak je jasný, že prostě ty peníze půjdou do silnic a nebudeme používat na opravu a modernizaci nemocnic nebo sociálního zařízení. Pane starosto, úplně stejné téma. Já když se bavím s ministryní Schillerovou, tak v tom nevidí problém. Když se bavím s kýmkoliv z komunální sféry, a tady v tomhle směru komunální sféru beru i hejtmanství, protože to je vlastně ve stejné pozici jako starostové, tak to jako problém vidí. Kde je pravda?
Já v tom taky vidím problém. Ta paní Schillerová říká, že to je legislativní problém, tak no. Legislativní problémy má řešit vláda a sněmovna, tak ať ho prostě vyřeší. A já zase říkám, že je problém, že nám vzali peníze, tak ať to vyřeší. Já zase nevidím problém v tom, aby to vypláceli jinak. Takhle ona to řeší jednoduše, tak já to taky řeším jednoduše. A když vidíte to, co se začíná říkat, že hejtmané nebo kraje a starostové, kraje a obce nechtějí pomoct podnikatelům, jo? Protože ono to je vlastně spoluúčast na té 25, kterou distribuovala tedy finanční správa ministerstvo financí. A když vy se stavíte na zadní, že vám ubývají peníze, no tak, no dobře, ale tak oni teda nechtějí pomoci podnikatelům. A co máme teda dělat? A kde ty podnikatelé podnikají? Když podnikají v těch obcích, tak je to také jejich starost na tuhle argumentaci. No, mě tyhle řeči vůbec nebaví, protože vidět, že paní Schillerová už úplně ztratila přehled o tom, co se děje v těch regionech, z kterých ona pochází. My jsme z jedného regionu, ale podle mě v té Praze, úplně Brno venkov, pro mě úplně v té Praze ztratila představu o té realitě, protože pokud to chce vyčítat nám, tak my na obci jsme neškrtli zatím ani jednu investici. Řekli jsme si, že radši hrábneme hluboko do našich rezerv, ale že ty investice prostě nezastavíme, protože tu místní ekonomiku chceme podpořit. Našim podnikatelům, kteří mají nájmy v našich prostorách, jsme odpouštěli nájmy. Tak co ještě máme dělat? Co ještě máme dělat? Pane hejtmane, ono bývá tam takový argument, no jo, ale rozpočty obcí a krajů jsou ziskové, přebytkové, máte tam finanční rezervy, no tak je dejte. Jsme v katastrofální situaci, tak je dejte a moc o tom nediskutujte. Pak se tedy couvlo, že se vám to nějak nahradí těma dotacema, no ale jste v zisku. My samozřejmě nějaké rezervy máme, ale zároveň ty rezervy prostě vytváříme na to, abychom potom zainvestovali třeba velkou nemocnici, kterou potřebujeme nutně opravit. A když budeme šetřit pár milionů ročně, tak to je úplně k ničemu. Samozřejmě jsou jiné rozpočty krajů a jiné malinkých obcí, ale prostě všichni pracují s nějakým harmonogramem. A druhou stranu ta pomoc trošku vypadá tak, že já někomu jako zaplatím dovolenou, ale zároveň druhému řeknu, tak mu na tomu prvnímu na tu dovolenou půlku přidej. Bez toho, že by řekl ano nebo ne. Takže samozřejmě pomoc je potřeba, ale pokud i my máme a pomáháme těm investicím v regionech, tak pokud nebudeme my investovat, tak stejně nepomůžeme. Takže je to... No, se to tváří, víte, mě tam klínem. Přijde jedna taková, hned dostane slovo představitel státu, jo? Jedna taková jako věc, že kraje a obce jakoby nepomáhaly, jakoby nic nedělali zatím, ale na krajích jsou nemocnice, na krajích jsou záchranné služby, na krajích jsou domovy seniorů. Pokud jsem se díval, obce vyčíslili pomoc v rámci tedy těch opatření proti koronaviru na 2 miliardy korun a stát tedy teď říká, no tak se taky podílejte, jako kdyby stát jediný pomáhal kraje, ne? Já... V našem případě to vypadá asi zhruba na 185 milionů korun, což šlo v rámci krajů a obcí, což taky není jako malá částka. To určitě tak, pane Hrnčíři, místopředseda rozpočtového výboru, pokud to posloucháte. Tak já jenom chci říct, že vlastně tak, jak se vypla ta ekonomika, tak ty daňové příjmy tím, že spadnou, tak spadnou samozřejmě těm obcím i krajům. To znamená, kraje budou mít ještě velké problémy s financováním. To není jenom o to, ten mimořádný potřeb. Dnes odpoledne vyhlásila ministryně Schillerová, že za květen je, leden až květen je minus 157 ano. miliard. A je to tak. V tom máme pouze dva měsíce. Koronakrize. Takže to bude ještě zhoršovat. A když jsme na konci března vlastně schvalovali schodek rozpočtu, vláda tehdy operovala s tím, ale my budeme potřebovat na tu pomoc těm živnostníkům, těm podnikatelům. My chceme 300 miliard schodek. Schválil se 300 miliard schodek. To je mimochodem největší schodek státního rozpočtu v historii České republiky. No, to ano. A potom já se domnívám, že to byl takový trochu podvod na nás, na všechny, protože pak se ukázalo, že vlastně byl záměr financovat všechny ty pomoci a ty kompenzační bonusy právě i za spoluúčastí obcí a krajů, aniž by jim to někdo řekl nebo se na to mohli nějakým způsobem připravit. Na druhou stranu musíte uznat, že 300 miliard korun nebude stačit v žádném případě. To je pouze schodek státního rozpočtu. Ty národohospodářské škody jsou drastické. To se opravdu bude počítat v bilionech korun a teprve teď tedy pomalu vyplavávají ty důsledky. My jsme si ještě před dvěma chtěli tak jako oddechnout, že to velké riziko zdravotní je za námi, protože ty počty nakažených tedy nestoupaly nějak dramaticky. Počty bohužel zemřelých také ne, ale teprve teď přichází čísla o výpovědích, o nezaměstnanosti, samozřejmě nedostatku zakázek, hroutícím se exportu. A to nemluvím o jaksi oborech, které úplně narazily do zdi, třeba hotelnictví nebo cestovní ruch. To prostě jednu vteřinu jedete v drahém autě a jste spokojený a druhou vteřinu narazíte do zdi. Všichni víme, co se může stát, když narazíte do zdi autem a v podnikání se stalo úplně to samé. Je to tak. My jsme samozřejmě i mysleli na to, že bude potřeba i tu
stranu příjmovou nějakým způsobem naplnit a zachovávat. Já třeba osobně jsem dával i tak návrh, aby se tady začaly konečně zdaňovat dividendy zahraničních vlastníků firem tuzemských. To se nedělá právě. Oni mají výjimku, že zahraniční vlastníci u nás dividendy nezdaňují a pak je zdaňují tam, kde ta daně minimální nebo žádná. To jsou smlouvy o zamezení dvojího zdanění, se sráží srážková daň a pak se podle té smlouvy o zamezení dvojího zdanění buď kompenzuje nebo ne, záleží na té smlouvě. Ono to tak úplně není, protože... No, aby jsme byli přesní. No. Ano, ale pokud se jedná o vlastníky v rámci Evropské unie, tak se to řídí směrnicí jistou a to se tady nezdaňuje vůbec. Je zákaz v podstatě zdaňovat tady v České republice. Jak jsme říkali, že to je docela problém, protože na těch dividendách odchází zhruba 300 miliard ročně, že jo? Takže z toho dobrých 50-60 miliard na daní. Navíc ještě jsme se snažili navrhnout to, aby ten kompenzační bonus nedostávaly ty firmy, které nemají koncového vlastníka českého daňového rezidenta. To znamená, můžou si jít v daňových rájích a podobně. To znamená, nechtěli jsme v podstatě, aby peníze českých daňových poplatníků, které ze státního rozpočtu půjdou na podporu, nekončily někde právě v daňových rájích. Ale vláda odmítla. Aby jsem byl jako reálný, ty národohospodářské škody jsou tak obrovské, že nějakých 50 miliard korun, byť by byly sebevýznamnější, to nespraví. Pojďme se bavit o tom, co vláda udělala. Zatím, pokud jsem se dobře díval, ta skutečně vyplacená pomoc, včetně té 25, včetně antiviru, včetně těch covidů, je zhruba mezi 30-40 miliardami korun. Mám zhruba páteční čísla. To je od toho bilionu korun na nastartování ekonomiky trochu daleko. A teď mi řekněte, proč? Z vašeho pohledu, já vím, vy jste rozpočtový výbor, ale ta národohospodářská situace se vás prostě dotýkat musí. Nemůžete mít jenom to úzké vidění toho státního rozpočtu. Jednoznačně ten slibovaný bilion, tak to nebyla úplně pravda, protože do toho samozřejmě vláda započítala i případné záruky. No. Ona záruka a výplata, to jsou samozřejmě dvě rozdílné věci, takže se do těch záruk, které ale zase ty úvěry v rámci těch programů, jak už tady zaznělo COVID-1, COVID-2, to dávají banky a banky mají jakýsi svůj pohled na věc a samozřejmě spoustě těch podnikatelů firmám nepomohli, protože řekli, ale vy máte bonitu nízkou a my vám zde půjčíme. Ty banky dávají ten COVID-3 a COVID+, a tam má stát se účastnit nějakou zárukou. Problém je tam jiný, jo? Že stát tuhletu práci, tuhletu agendu dal na tu Českomoravskou záruční a rozvojovou banku, která evidentně kolabuje. Tam to prostě evidentně vůbec nefunguje. Ta banka má 300 zaměstnanců, včetně vrátného, a zcela evidentně není schopná tuhletu materii zvládnout. A pokud to nezvládne, tak prostě bude pozdě. Tak když jsme u téhle otázky, budete vy se ptát ministra Havlíčka, jak to mohli udělat, proč to udělali na tu Českomoravskou záruční rozvojovou banku, která prostě kolabuje, která prostě nefunguje? Může i ty programy. Jako ona funguje, ale na objem té práce, nemá kterou ta kapacitu, aby dokázala tohle zvládnout. A my se samozřejmě ptát budeme, protože tady ty programy se připravovaly poměrně dlouhou dobu. Ty byly spouštěny jako jedni z posledních v podstatě. To znamená, ten čas tam byl, pan ministr Havlíček nás i ve sněmovně ujišťoval, že je všechno perfektně připravené, že s ničím nebude problém. A my samozřejmě se budeme ptát, protože drtivá většina těch podnikatelů na to prostě nedosáhla a skutečně kolabují. Pane hejtmane, rozpočty krajů, to, co kraj, o co se má starat pro nás, laiky nebo běžné občany, nejviditelnější, samozřejmě dopravní infrastruktura, zdravotnictví, domovy seniorů, záchranka. Můžeme pokračovat dál? Doplňte mě. Střední školství, jste zřizovatel většinou. Dopravní obslužnost jako taková, oprava dvojek, trojek, sociální, zdravotní oblast, stále i zároveň drobnosti v rámci pomoci a spolupráce v rámci s obcema a spolky a tyhle záležitosti. A jste v červnu, to znamená, už zhruba vidíte na konec roku. Vidíte tedy ten zásek do toho rozpočtu ze strany státu, hrozící zásek, a vidíte už zhruba na pokles vašich příjmů z důvodu menších daňových příjmů. Jak jste na tom? Ten pokles bude zhruba v tuhle chvíli 300 milionů a to, čím se máme podílet na kompenzacích, tak odhadujeme zhruba 150 až 180 milionů. Zhruba půl miliardy pro Králové hrady. Zhruba půl miliardy. Králové hrady. Což není úplně málo, za to samozřejmě postavíme, řekněme, jeden pavilon v nemocnici. Potřebujeme mimo jiné ty nemocnice rekonstruovat a připravovat ne kvůli koronavirové krizi, ale kvůli současnému vývoji ve zdravotnictví, a nebo to je samozřejmě rozsáhlé investice v rámci sociálních služeb. Takže pro nás je to významný zásek do rozpočtu a prostě některé ty investice budeme muset hod posunout v čase. Nechceme žádné škrtat, ale prostě nebude všechno hned. Jako kraj?
My jsme si v minulosti půjčili, všechno, co jsme si půjčili, jsme splatili a měli jsme na začátku roku, nebo máme sjednaný velmi výhodný úvěr právě na dostavbu a rekonstrukci Náchodské nemocnice. V tuhle chvíli ten úvěr musíme zapojit. To je u komerční banky, u normální banky? U normálního komerčního subjektu. Takže nehrozí z vaší strany omezení nějakých služeb, zavírání sociálních zdravotních zařízení? Ne. I kdybyste se měli půjčit? Kdybychom si měli půjčit, skutečně ten provoz, o to nejde, ten provoz bude zajištěn. Co je problém je to, že tak, jak jsme měli naplánované investice, ať už je sociálce nebo ve zdravotnictví, tak to prostě nepůjde tak rychle, jak si přejeme. Pane starosto, úplně stejná otázka pro vás. Já vím, teď nemluvíte jenom za vaši obec, ale pojďme to zobecnit na obecní hospodaření. Úplně stejná otázka pro vás. Můžete si půjčit, když vám teď tedy říznou příjmy a současně ty sdílené daně budou mít menší výnos. Možná bude více neplatičů, třeba daní z nemovitosti a podobně, protože lidé postupně budou, jak si se jejich ekonomická situace evidentně zhoršovat. Nebo si prostě půjčit nemůžete, teď pojďme to zobecnit a obce začnou trochu kolabovat. Teď mám na mysli třeba dotace malým prodejnám, hasičské zbrojnice, různé místa pro setkávání. Dříve se jim říkalo kulturní domy, teď nevím, jak se jmenují dnes, ale místa, kde se prostě dají organizovat různé oslavy a podobně. Hrozí tohle? Ty nejviditelnější? No. První věc je, že tady je strašně velký rozdíl mezi tím, jestli se zadlužuje obec, kraj anebo stát. Stát si vypíše nějaké dluhopisy a už to peníze nikdy nevrátí. Teď každý rozpočet je v podstatě schodkový a pořád se dostáváme do většího mínusu a nestane se to, že pan Babiš přijde do banky a vrátí tam těch 300 miliard. To se prostě nikdy nestane, to je úplně fiktivní dluh, ale my, když si půjčíme na obci, tak to si tady 2-3 roky prostě musíme vrátit. A když to nevrátíme, tak nám naskáčou penále a mě zavřou. Pane Babiše, tady evidentně nezavřou za nic a je to úplně jiný svět. Jo. A já už se přiznám, jste se bavili tady o těch kompenzacích, že paní Schillerová říká, že se ty peníze obcím vrátí. Já už nevěřím ani slovo, protože před 2 měsíci říkali, naplánujeme tady všechna možná opatření, podpory a nešáhneme na peníze obcím a krajům. Teďka jsme zjistili, že aniž by nám to řekli, tak po tajmu nám třetinu těch daní ukradli. Takže to že nám to se vrátí. Já už jim prostě nevěřím. A cítíte se trošku podvedení? No hodně, v tom směru, ukradený. V tom směru, že já nevím, dobrovolní hasiči, všechny tyhle ty složky, které řídí nebo vlastní, podporují obce, se zapojili. To bylo prostě vidět. A teď kraje pomůžou obcím v těchto věcech, třeba pokud se týká těch spolků. To je hrozně důležité. Pro život každé obce jsou to hrozně důležité věci. Pokud by takovéhle spolky tam nebyly, tak je to možná sídliště na přespání. Když to... Pokud skutečně na obcích prostě nebudou fungovat dobrovolní hasiči, myslivci, včelaři, spolky žen, tak ty obce prostě budou mnohem méně bohaté, respektive budou z hlediska nějakého společenského života mrtvé. Já jsem rád, že jsme zachovali dotace, ať už program obnovy venkova nebo dotace pro hasiče a pro další spolky, ale samozřejmě bude to v rámci té ekonomické situace poměrně těžké, ale prostě mým cílem je to, aby toto, co fungovalo, aby fungovalo dál, protože pokud jsou silné obce, tak je silný kraj a pokud se v těch obcích dobře žije, tak se dobře žije v celém kraji. Pane místopředsedo, a to, co říkal pan starosta, je, já nechci chválit mé hosty, jo, aby ty hosté, které nechválím, neměli pocit, že někomu nadržu, ale ona je to hluboká pravda. Jo. Když se to dá do kontextu z toho, co říkal pan hejtman, stát si půjčuje na mezinárodních trzích, garantuje to jako stát, emituje různé dluhopisy, které kupují finanční instituce nebo jiné vlády, centrální banky a tak dále. Má úplně jiné možnosti vstupu na dluhopisový trh a tak. Něco se prodává tady u nás, to je pravda, běžným občanům. Viděli jsme různé povodňové dluhopisy a podobně, ale ty velké objemy se distribuují mezi bankami. Obec, upřímně, já nevím, jestli u vás v obci má nějaká banka pobočku, ale je to jaksi Brno venkov. No tak jede do Brna, do komerční banky ČSOB, Raiffeisen banky a tam prostě přijde jako běžný žadatel o úvěr a musí něčím ručit, musí ukázat, kde se to vrátí, musí zaplatit úrok. Kraj je na tom o trochu lépe z pohledu objemu majetku, možnosti získání úvěru, samozřejmě má trošičku snadnější přístup, ale stále jedná s komerční bankou, kde platí úvěr, kde musí to splatit. Není v tomhle směru opravdu na místě povolat vládu k zodpovědnosti a říct si, podívejte se, tak takhle se to nedá dělat. Tak pokud se má veřejný rozpočet nebo naše veřejnost zadlužit, no tak to musí být na úrovni státu.
Jednoznačně ano. Já jenom chci říct, co se týká třeba Jihomoravského kraje, tak ten výpadek právě tady díky těm výplatám vlastně to sdílení, tak je zhruba 400 milionů a my máme za celý rok jako kraj vlastně na dotace nějakých 420, znači všechny spolky právě na všechno, takže to samozřejmě bude obrovský problém. Pravda je, že stát samozřejmě si dokáže půjčit výrazně lépe než subjekt typu obce, města nebo kraje. Momentálně ty dluhopisy jsou zhruba za 1,2%, které vlastně stát vydal na pokrytí toho schodku. Samozřejmě takovéhle úroková ale pro obce nepřijetelná, víte, ale pokud by si stát půjčil a těm obcím by to dal, tak se prohloubí ten schodek státního rozpočtu a to zcela evidentně se nechce udělat. Tam se to chce takhle nějak skrýt, ano, aby to nebylo tolik vidět. Rozumím tomu dobře, pánové. Do značné míry ano. Já jenom chci říct, ale že by bylo i výhodnější v podstatě, kdyby ten stát dokázal zajistit třeba takové podmínky, aby si ty obce, města, kraje mohly půjčit alespoň za takové podmínky, co má ten stát. Pravda je, že my vydáváme jedny z nejkratších dluhopisů, to znamená ze splatnosti do 10 let, proto i ta úroková sazba je dost nízká. Jako stát, myslíte? Jako stát, ano. No jo. Ale to se nám může samozřejmě vymstit v budoucnosti, protože bude potřeba pak, aby jsme vyplatili za těch 10 let třeba to, co jsme si půjčili teď, bude potřeba kryt z nových dluhopisů a tyž nemusí být tak zajímavé s tou úrokovou mírou jako teď. Takže samozřejmě je to riziko přesunuté do budoucna. Nicméně to stát může. Ty obce uznávám nebo ty kraje v podstatě takovéhle možnosti nemají. Ale já bych nechtěl, aby jsme se tvářili, že státu se daří dobře a krajům a obcím se dobře nedaří. Já bych se chtěl teď vrátit k tomu, co se u nás jako děje. Zdravotnická problematika nebo to zdravotnické riziko se zdá býti potlačeno. Z části samozřejmě dobrým chováním lidí, z části samozřejmě věcným opodstatněním těch opatření, které byly provedeny na úrovni státu, ale ten dopad na tu ekonomiku, ty dopady toho vypnutí a teďkon to zdlouhavé a zmatené nastartovávání s výsledkem nejistým se zdá býti větším problémem možná, než bylo ta omezující opatření na začátku. A teď státnicky, národohospodářsky, pane hejtmane, kudy z toho ven? Váš názor. A teď ne na úrovni kraje, ale myslím i na úrovni státu. Samozřejmě, ať ta ekonomika na straně poptávky na nabídky prostě jako je dneska velmi, velmi poškozená. Z hlediska, ať jste se dotkl zdravotnictví, my v tom v rámci zdravotnictví máme pochopitelně propad, protože ty plánované operace, které byly naplánované, prostě se neuskutečnily. Teď pomalu nabíhá operativa, ale zároveň to jsou stovky milionů korun, které obecně ve zdravotnictví, spíš miliardy dnes v případě celého státu, prostě budou chybět těm zdravotnickým zařízením. A pokud stát samozřejmě sanoval 6 nejhůře hospodařících nemocnic, fakultních, a vlastně sanoval ty, které na tom jsou špatně, de facto sankcionoval ty, které na tom jsou lépe. To znamená, aby jsme to divákům vysvětlili. Ty fakultní nemocnice zřizuje ministerstvo. Ty krajské nemocnice zřizujete. Zřizují kraje nebo případně samozřejmě soukromé subjekty. Takže ty výpadky samozřejmě jsou a to je další jako velká otázka, velká neznámá, co se zdravotnictvím ve smyslu propadu, protože pokud pojišťoviny budou vybrali pouzou produkci, která je současná, tak to je téměř na nule. A to budou ty další ohromné sekry vedle tedy těch půjček, na kterých se podílí ať už kraje. Když tady byl ředitel zdravotní, v tomto studiu byl ředitel zdravotní všeobecné zdravotní pojišťovny pan Kabátek, tak říkal, se nic takového nestane, že byl navýšen tedy platba za státní pojištěnce, plus, že se počítá s tím, že ty rezervy, jak si pojišťoven, které jsou tuhle chvíli zhruba 30 miliard korun, budou použity, takže kraje údajně a velké nemocnice se bát tedy nemusí, že by se dostalo do nějakých velkých problémů, no nevím. Musí se brát referenční, ne současná doba, ale prostě reference z minulosti. V tom případě máme šanci to překonat, pokud bychom pracovali s těmi aktuálními čísly, tak skutečně v případě našeho kraje to jsou 100 milionové ztráty. Já jsem, pane starosto, naznačil, že ani stát na tom není dobře, že? Ale možná na rozdíl od vás je stát za to odpovědný, protože ekonomiku vypnul, tak teď je tedy odpovědný za to, aby ji zapnul a případně, když to nejde, tak ji tam dolil peníze, tak aby se mohla nastartovat, tedy pustil krev do oběhu. Chcete-li, jako když vám dojde v autě benzín, tak nejdřív tam ten benzín někdo musí dát zpět a pak se dá nastartovat znovu. Vy jste nejen starosta obce, ale i politik KDU, ČSL, národohospodářské na úrovni státu. Co je teď potřeba dělat? No, potřeba dělat. Já si myslím, že ono, jak jste říkal, že se do té koronakrize spousta věcí schová, tak ono se tam podle mě schovalo i to, že i ta ekonomika, i ten stát do toho krásně schovali to, že ty daňové výnosy i před koronakrizí byly nižší.
Jo, takže my se pořád hledbáme, jak ten stát se má dobře, ale ono teď se to schová právě v té koronakrizi, protože tam se extrémně propadneme, ale ono už před koronakrizí se ukázalo, že ta ekonomika jde dolů. Teď to akorát v rámci toho roku všichni svedou na koronakrizi, takže ono to úplně ekonomika, tak zlaté nebo jaksi státní rozpočet? Máte na mysli ekonomika? No, vůbec ekonomika, protože výběr z těch daní je menší i na těch obcích, i na těch krajích. Už před koronakrizí byly prostě menší, těch peněz bylo míň a teď nám do toho padl ještě koronavirus a všechna ta omezení, takže teď jsme ještě mnohem níž. A vůbec nevíme, jak to bude, protože prognózy od paní Schillerové, které říkají 10-11%, takže 15% my na obcích ustojíme, tak dneska je 1. června. Já jsem si to zjišťoval, jak u nás, tak v okolních obcích za květen jsme propad 35%. Takže pokud by se toto drželo až do konce roku, tak to bude hodně likvidační. A není to jenom o koronakrizi, ale o tom, že ta ekonomika obecně šla dolů. Víte, upřímně, takhle jsou na tom vlastně skoro všichni podnikatelé. Pokud můžu mluvit za mediální podnikatele, tak my máme propady tržeb zhruba 50%, prostě protože ty inzerenti, ti naši klienti, kteří u nás jsou v těch reklamních spotech a v televizi a nebo v tištěných médiích, v inzerátech, tak prostě ta poptávka je daleko menší, protože oni neprodávají. Když se totiž ptáme, proč stornovali kampaně, tak oni říkají, my neprodáváme, lidé nekupují. Z části proto, že bylo zavřeno, z části proto, že jsou teď opatrní. Banky říkají, my nepůjčujeme, protože nevěříme tomu, že budou splácet. A takhle bychom mohli jít obor po oboru. Někde by to bylo ještě horší, než třeba v těch médiích, v cestovním ruchu nebo v hotelnictví. Úplně podobné je to u těch obcí. A co teda s tím? Co teda s tím udělat? Co by se mělo udělat? No, podstatné je, aby když si vláda vymyslí nějaké opatření, tak aby ho dělala z vlastních peněz a tu lokální ekonomiku, tu na té nižší úrovni nechala na nás, na těch obcích. My si s tím poradíme. Měla by si tedy půjčit ale jenom, více? Nebere peníze. Měla by si vláda tedy půjčit daleko více, protože teď to tak flikují, jo, když to řeknu. 40 miliard korun za 2 měsíce, skoro 3 měsíce těch opatření, nebo více než 2 měsíce těch opatření, to je tak jako, to se to tak flikuje a možná doufají, že se to nějak samo spraví, nebo já nevím. No určitě, když se má někdo zadlužit, aby rozhýbal ekonomiku, tak to nemůžou být obce a kraje, ale musí to být stát, přesně tak, jak jste tady vysvětloval, jak funguje to zadlužení toho státu. Ale my tady pořád se bavíme o té ekonomice a podobně, a vy jste tady vyjmenovával spoustu oblastí, které jsou na tom špatně, ale vůbec jsme nezmínili životní prostředí a sucho, a to je velký problém, protože tam pokud nebudou dotační prostředky a nebudou obce motivované, aby dělali ty opatření pro zadržování vody v krajině, tak tady nebudeme jenom ekonomicky na suchu, ale my budeme opravdu na suchu. A pokud teďka tento rok, který je špatný a je předpoklad, že i příští rok bude špatný, tak nebudeme dělat nic, no, tak za 5 let budeme mít opravdu velký problém. Pokud v lidském těle neběhá krev, tak lidské tělo nefunguje. Pokud v ekonomice nebudou peníze, tak ekonomika nebude fungovat a nebude potom fungovat ani veřejná správa, protože prostě nebude mít také peníze, nebude mít co na co dávat dotace. A pokud v přírodě nebude voda, tak nebude fungovat ale už vůbec nic. To samozřejmě s tou vodou, to je nepochybně pravda. Já jenom bych tady v rychlosti právě zopakoval, že jsme tady měli roky, které skutečně byly z pohledu hospodářského nebo hospodářského růstu maximální. Proto i třeba ty zdravotní pojišťovny mají takové vysoké přebytky a mají úspory. Nicméně stát se takhle nechoval. My jsme tady 2 roky po sobě měli skoro 20 miliard ročně přebytek, převis výběru sociálního pojištění a důchody. To znamená, vyplatili se důchody a ještě skoro 20 miliard zůstalo. Vláda utratila v rozpočtu úplně všechno, neušetřila vůbec nic. Ze všech státních podniků rezervy. Všechno se vysálo. Z privatizace posledních 18,5 miliardy, které tam bylo ještě v loňském roce, už je všechno zapojené. Zbývá, to znamená, ale v podstatě už je to naprosto marginální částka, takže naprosto efektivně se vysály ty úspory. To znamená, je potřeba začít i šetřit. To není jenom o zadlužování. Se, ale je potřeba pokrátit výdaje, to znamená nějaké armádní nákupy. To jsou obrovské částky. I ušetřené peníze jsou samozřejmě peníze. To každý víme z našeho domácího rozpočtu, že pokud ušetříme něco, nekoupíme nebo koupíme to levněji, tak je to stejné, jako kdybyste dostal peníze navíc a kupoval si předtím tu dražší věc. To máte samozřejmě pravdu. Akorát mi teď řekněte, kde by se jako větší sumy dali ušetřit? Jako větší sumy. Nebavme se o 5 miliardách. 5 miliard je obrovské množství peněz. Problém je, že náš národohospodářský problém je o řád větší. To ano. Samozřejmě v tom rozpočtu je spousta kapitol a podkapitol a dalších položek, to znamená ono takové ty typově, velké, kde, jako to znamená obrana, třeba nebo nákupy armádní typu nějakých obranných transportérů přes 50 miliard korun letos naplánovaný, si dokážu představit, že by se prostě letos nekonal.
Jo, to jsou prostě věci, to jsou velké částky. A pak samozřejmě spousta malých, jako podpora, no, říkají, inkluze, teď, pokud jsem to dobře pochopil, ministerstvo obrany říká, tyhle ty bojová vozidla pěchoty se koupí, ale nekoupí se ta doprovodná vozidla, tím se ušetří a ty doprovodní vozidla budou jezdit pořád vejtřesky. No, takhle to řekli, jo, ale to vejtřeska je dobrý stroj, to je pořádku, akorát všemu 50, no. Víte, že oni vám ty vojáci budou říkat, no dobře, tak pokud máme být ale konkurenceschopní, tak nemůžeme jezdit ve vejtřesce, už je 50, že jo, no. Dobře, ale za druhou stranu, naše armáda je takový expediční sbor v podstatě, který funguje v nějakých misích okrajově. I ty mise samozřejmě stojí spousta peněz, tak je otázkou, jestli teď není právě vhodná doba šetřit právě. Dobře, pane hejtmane, šetřit. A víte, co já mám takový pocit, když se mi vlastně každý den tady střídají různí politici několika pořadech, takže dejme tomu, je to třeba 30 politiků za týden. A já mám takový pocit, budeme šetřit, to je dobrá věc, ale nás se to netýká. Tu se to netýká zdravotnictví, tu se to netýká obrany. Všichni šetřete, ale mě se to netýká. Nemáte podobný pocit? Dobře, sanuje rozpočet, když ho sanuje někdo jiný, než ten dotyčný, který to má na starosti. Samozřejmě v obce, kraj, stát bude muset šetřit a zároveň otázka, jestli mají vznikat nové instituce, nové speciální agentury, nové speciální úřady. Mnohdy to vypadá tak, že stávající agentura se rozdělí na 2 až 3 nové, on se otváří hezky, zabalí se to do nového obalu, dá se k tomu hezký design, udělá se k tomu dobré PR, ale zároveň to stojí 2x nebo 3x více, než to stalo doposud. Takže myslím si, že by se měla řešit otázka samozřejmě podpory sportu, řešit otázka školských záležitostí, ať už v rámci specializované agentury nebo v rámci ministerstva, ale zároveň musíte někdo udělat součet a říct, jako, co se nám vůbec platí z hlediska toho provozu, protože není problém vymyslet cokoliv nového, ale zároveň, abychom na to nevykrváceli. A stejně tak, jako když kraj udělá nový dotační program, tak nemůže na ten dotační program nabrat dalších 15 úředníků, aby ten obsluha byl vlastně dražší než to, co potom vyplatíme na podporu například spolkům. Pane hejtmane, teď taková otázka na tělo. Nemyslíte si, a ptám se, nevím, že tenhle ten řez o těch 15 miliard korun z krajských a obecních rozpočtů souvisí s těmi volbami krajskými, které budou na podzim? Já si jenom všímám, nechci být podezřívavý, nechci být paranoidní, ale jak říkal Woody Allen, to ještě vůbec neznamená, že po mně nejdou, ale ty moratoria, ty odklady půjček, moratoria na odklad jaksi bankrotu podniku, prodloužení teď programu Antivirus, se tak podezřele týká těch voleb, které budou v říjnu. Pokud teď program Antivirus má být do konce srpna, no tak v srpnu padnou výpovědi a lidé přijdou o práci na konci října. To je po volbách. Teď tedy rozpočty krajů dostaly velkou ránu. Opravdu se to toho netýká? Opravdu to není politická hra? Těžko říct, jaká to je hra a koho to je hra. Zároveň my prostě máme úklad, už to jsou obce nebo kraje, aby ty obce a kraje fungovaly. Ale na druhou stranu my máme nějaké vytyčené hřiště. A to hřiště dneska vlastně o 10, o 20, o 30% menší. A samozřejmě prostě pokud se mediálně vytvoří jakákoliv krize a ukáže se viník, který prostě za každou vinu nebo za každý problém prostě nikdo může. Za každou krizi. To znamená, můžou to být hypotetické obce, můžou to být kraje, může to být prostě někdo, kdo na koho se ukáže za to může, to prostě nezvládl. A samozřejmě, že je pravda, že po bitvě každý generál zároveň, ale pokud má ať už obecní zastupitelstva fungovat nebo krajská, tak musí být vlastně obecná stabilita. Nejen ta státní, ale prostě je zajistka toho přeneseného, té přenesené funkčnosti až tomu poslednímu člověku. A pokud se bude vytvářet situace, že nic nefunguje, tak samozřejmě tady nebude fungovat nějaká obecná víra v tom, že potřebujeme obce, že potřebujeme kraje, můžeme mít klidně méně obcí, s tím taky někdo přijde, jak se zrušte se, protože to není potřeba. To též může být do budoucna otázka, jestli potřebujeme 14 krajů, jestli nám jich nestačí 10 nebo 8 nebo kolik. Takže to je možná trochu sci-fi. Třeba 2. Nebo třeba 2. Takže je to možná jednou stranu sci-fi, ale zároveň jako to takový ty velký otazník a zdvižený prst, jako co je zatím, možná to někdo tuší, ale každopádně ta atmosféra, která z toho vzniká, není vůbec dobrá. Pane starosto, poslouchal jste moudrá slova pana hejtmana, bych ho také pochválil, protože tam byl takový velký otazník, pokud já jsem pečlivě poslouchal, posilování role státu.
tento otazník tam z mého pohledu, tak jak já jsem pana hejtmana poslouchal, tam byl na úkor krajů, na úkor obcí. No vlastně stát, respektive řeknu tady v tomto případě konkrétně paní Schillerová, nás už dlouhodobě chlubí tím, že ty veřejné rozpočty jsou na tom dobře, že jsou zdravé. A je to jenom díky tomu, že oni vezmou ten státní rozpočet a k tomu připočtou ty naše obecní a městské rozpočty, které se prostě nemůžou zadlužit a mají nějaké rezervy. Když to sečtete hezky dohromady, tak vám to krásně vychází, že jsme v plusu. Ale když od toho odstřihnete ty obce, které opravdu hospodaří rozumně a nemůžou si dovolit velké zadlužení a mají ty rezervy, tak když od toho oddělíte ty státní rozpočty, tak zjistíte, že jsou na tom špatně. A vy, když jste se tady bavili o tom šetření. Já na to koukám, tak... na to vaše tričko, řídit stát jako přírodu, proto vás trošku nutím k těm státním tématům, nikoliv jen těm obecním, protože jste mi to sám naznačil tím tričkem. No jasně, no, protože jak říkám, když budeme řídit stát jako teď, tak za chvilku budeme na suchu, to je jedna věc. A druhá věc je, na přírodě vidíte i dneska, když se bavíme o tom zadržování vody v krajině a podobně, tak se pořád vracíme zpátky a zpátky. Rušíme tady ta díla, které tady vytvořil minulý režim a vracíme tu přírodu zpátky a když ji vrátíme tak, jak byla za našich babiček a dědečků, tak zjistíme, že to funguje. Takže já říkám, i v tom státu nesmíme prostě všechno regulovat, brát obcím ty peníze a rozhodovat o nich v Praze, ale prostě nechejme tomu normální volný průběh a zjistíme, že to funguje. To je úplně jednoduchá matematika. Kolik podepsalo tu vaši petici, kterou jste sepsal proti tomu postupu vlády? Já nevím přesně, kolik bylo starostů z toho, a protože to bylo rozšířené i na komunální politiky, kteří to chtěli podepisovat a bylo to přes 1300 nakonec. Pane místopředsedo, možná tak na závěr to téma sucha. Tady to říkal pan starosta, na tom se shodují každý, kdo je blíže té přírodě. Není tedy v Praze na ministerstvu, ale blíže přírodě, že když jsme si navykli žít v představě, že vody je příliš mnoho, tak se meliorovalo a napravovaly se koryta řek a rušily se meandry a všecko mělo odtékat. A teď si tak jako zjistíme, že to nebylo navždycky ten nadbytek té vody, že ty mokřady asi měly nějaký svůj smysl, ale škodili jsme desítky let. Nejímá vás hrůza z toho, že první a v podstatě možná nejdůležitější, co se řeklo, že budeme stavět přehrady? Já nevím, teď jsem trošku nepříjemný, ale já nemám rád geniální myšlenky. Mně se prostě nezdá, že by 30 přehrad spravilo náš problém se suchem. Já si spíš myslím, že 100 tisíce lidí budou muset pracovat na remízkách, na zrušení různých meliorací, na zrušení hloupostí, kteří naši předci, ale myslím tím před několika desítky let, třeba 20-30 lety udělali. Je to tak. Já jenom v krátkosti jednou větou, když se ve sněmovně řešili právě ty peníze a myslím, že financí Schillerová a předseda vlády Babiš, říkali, ale my vypíšeme dotační tituly a podobně. Přitom se skutečně mohlo to vyřešit jedním odstavcem v tom parlamentu, kdyby jsme do toho zákona o potažním bonusu dali jeden odstavec, kdy prostě ty obce dostanou tu kompenzaci přímo, tak by to bylo vyřešené. Takže skutečně mám pocit, že ano, chtějí prostě pisat další tituly, aby mohli rozhodovat o tom, komu dát a na co dát. Máte pravdu, tak byl ten hlavní motiv. Ale k té vodě, já jsem z Jižní Moravy samozřejmě, takže to sucho dobře vnímám. A mě vadilo, že třeba Jihomoravský kraj má v rozpočtu asi 8,5 milionů korun na letošní rok na boj se suchem, ale na podporu filmového průmyslu třeba 10 milionů. A takový rozpočet, říkám, to je špatně. Já vás můžu ubezpečit, já jsem původem z Karlovarského kraje, tam máme sucho taky. Taky. Ano. Jo, teď se samozřejmě... V Královéhradeckém kraji. Teď samozřejmě problém Moravský písek a Štěrkovna, jo, kdy se vlastně vydalo teď, myslím, povolení těžby těch štěrkopísků a skutečně tam je vodní zdroj v podstatě pro 150 tisíc lidí z Hodonínska a normálně se tam prostě budou těžit štěrkopísky. Nepodařilo se to žádným způsobem zvrátit, každý krčí rameny a ten báňský úřad to povolení vydal, je to tak. Protože... Já jsem rád, že pan Hrnčíř čte moje sociální sítě, to mě děží. Nejenom. Pane hejtmane, úplně to stejné téma. Sucho, já jsem tady vyjádřil možná zase protivládní, ale to není principiálně protivládní nebo proti návrhu ministra zemědělství, který konec konců byl nominován vámi, ale možná to tak zapadlo, ale největší mediální pozornost získaly ty přehrady, což je asi dobře,
pokud jde o pitnou vodu a podobně, nebo přehrady, to je asi dobře, akorát to strašně dlouho trvá a já mám takový pocit, že potřebujeme být rychlejší. No. Takhle jsem to myslel, aby... To téma je samozřejmě velmi, velmi znětlivé. V případě Královéhradeckého kraje se takhle diskutuje o přehradě Pěčín už od minulého režimu. Jedna věc je stavět přehrady za desítky, možná stovky miliard korun, ale zároveň ta voda tam doteče, nějakou chvíli se tam zadrží a pak se pustí dál. My tu vodu potřebujeme zadržet v rámci lesů. Když se podíváme na náš Královéhradecký kraj, tak my jsme vlastně de facto střecha střední Evropy. K nám žádná řeka nepřiteče, všechno odteče a my potřebujeme z hlediska nejen kraje, ale z hlediska celé České republiky, aby došlo k obnově lesů, aby došlo prostě k zadržení vody, abychom nacházeli ta přírodě blízká opatření, neli tedy 100 hektarové lány polí ideálně pouze z řepků nebo jenom z kukuřicí, což je velmi špatně, ale abychom komplexně ty finance, které chceme vydávat, tak abychom vydávali i do věcí, které se i hned nevrátí, a to je obnova lesů. Podívejme se na Vysočinu, ta je kompletně zničená dneska z hlediska lesů a hlediska kůrovce. Další kraj to bohužel čeká, takže pokud chceme zadržovat vodu, tak to není otázka pouze přehrát, ale otázka všeho, vlastně chování se vůči krajině, a nejen odpovědně, ale pochopitelně s nějakým dalším nadhledem, než jsou dva roky. Ty jste mi možná nahrál ten kůrovec. Já vidím takovou možná špatnou, možná směšnou paralelu. Ten virus, ten koronavirus, jsme nemohli porazit, on je příliš mocný. My jsme ho mohli zpomalit těmi opatřeními a zdá se, že to se povedlo. Ti, kteří ho nespomalili, tak tam jim jaksi vyrostl ten počet nakažených, jako třeba v Itálii a podobně. My jsme ho nemůžeme porazit, to bylo liché, že ho... U toho kůrovce, já mám takový podobný pocit. Kůrovec je příliš mocný na to, abychom ho porazili, ale možná ho můžeme lépe sploštit, to je to šíření, to je takové slovo, které se hodně používá. Děláme dost proto, abychom ho prostě zpomalili, toho kůrovce, anebo jsme to prostě zvorali, jako Italové zvorali zásahy proti koronaviru. Promiňte za to možná úplně obratné přirovnání. Tohle skutečně musí říct odborníci, ale je to šíření kůrovce dneska tak rychle díky tomu, že ty lesy jsou jako takový suchý. Protože ten deficit srážek je takový, že stromy jsou oslabeny a pochopitelně, jestli pokud dneska se vylíhnou tři, respektive čtyři generace kůrovce a pokud ten majitel s tím nic nedělá, tak samozřejmě za během jednoho roku z 8 kůrovcových stromů je zlikvidováno 8 hektarů smrkového porostu. A v případě našeho kraje to nejenom smrk, ale máme problémy z hlediska třeba borovic, které usychají vlastně díky suchu, díky nedostatku vláhy, a kůrovec je vlastně kombinace nejen toho brouka, ale bohužel sucha jako takového. Zase se vracíme zpátky k vodě. Kůrovec. Děláme dost, aby jsme ho zpomalili, protože stejně jako ten koronavirus fakt je příliš mocný na to, abychom ho dokázali porazit. Já bych řekl, že jsme udělali špatně, když jsme ho nastartovali, respektive jsme mu tady dali ty podmínky, aby tady mohl takhle se rozjet, protože uvědomí si, kdy ty jednodruhové smrkové lesy byly vysázené a kdy tady začaly se dělat ta opatření, která vysušují tu krajinu, prostě je to kravina. Minulý režim tady nadělal spoustu kravin a teď my všechny to budeme splácet. Teď my to musíme po nich napravovat a je to strašný kus práce a my nemáme co s tím stromem jinýho udělat, než ho pokácet, když je úplně suchý a napadený kůrovcem. To prostě nic jiného nejde, než vykácet a vysázet dost nových stromů a nesázet jenom smrky. Smrk má v naší krajině samozřejmě smysl, ale ne v takové míře. Ale to, já jsem teďka četl zajímavou knížku o lesech a tam právě hlavní myšlenka byla ta, že pro les tady 10, 20, 30 let nic neznamená. Les žije v mnohem delších staletých cyklech a ten za 200 let bude úplně v pohodě a je mu to jedno, co bude tady s náma, s lidma. On si s tím kůrovcem poradí. On žije mnohem díl ten les než my. Pane místopředsedo, úplně stejná otázka. Ve státním rozpočtu na boj s kůrovcem je to dost? Málo? No, protože na tom se shodují v podstatě všichni, že zadržování vody v krajině je záležitost primárně, ale vegetace, lesů, remízků, to, co na polích pěstujeme. Je to dost? Jste dával takový ten příměr, že na hudební festival nebo na co je 10 milionů a zadržování vody v krajině 8,5. Ono se o tom hodně mluví, ale jestli je tam dost peněz, já teď nevím. Já to řeknu tak, jo. Lesy České republiky v minulosti generovaly miliardové zisky. Na účtech měli poměrně velké peníze. Nicméně vláda, protože ministerstvo financí, prostě řeklo, ale ne, ty rezervy prostě chceme do státního rozpočtu, my je utratíme. To se z toho podniku vzalo. Všechny se to vysálo.
A teď problém s kůrovcem, samozřejmě sucho, monokultury, že jo, všude máme smrky, že jo, tak oni to mají rádi. To znamená, to je problém, že Lesy České republiky dneska v podstatě si berou úvěry provozní, aby mohli přežít. No to jo, ale boj s kůrovcem je nad sílu Lesů České republiky. To se musí dobře, stát. Ale ty miliardy, které měli v rezervách, právě na takovéhle situace byly určený. Tím, že se rozprášili ve státním rozpočtu a stát se teď tváří, že my vlastně jako nic peněz nedáme, my už vám nic nedáme, tak si myslím, že to je chyba, protože ty peníze právě ten podnik logicky měl generovat na boj třeba s těmito parazity. Dobře, pánové, já jsem vám moc chtěl poděkovat za to, že jste přišli do studia, za vaše odpovědi a za vaši přítomnost a snahu. No. Díky. Děkujeme. A vám, vážení diváci, děkuji za pozornost.